Tanatech vám představuje očekávanou novinku přívěs Vesta Wood 23. Svými rozměry ložné plochy 233 cm na 131 cm, výška bočnice 38 cm včetně té horní ohrádky, chcete-li relingu. Tak, těmihle rozměry přívěs doplňuje už stávající 2-metrový a 2,5-metrový přívěs. Krásně se prostě vklínil mezi ně. Pro někoho, kdo 2-metrový přívěs je příliš krátký a 2,5-metrový přívěs dlouhý. Takže Vesta připravila v tomto rozměru dvě verze, a to jak dvounápravový přívěs, tak přívěs jednonápravový. Oba vychází ze stejné platformy, kdy na masivním svařovaném rámu jsou přidělané ocelové bočnice s překližkovou výplní. Podložnou plochou v rámu přívěsu jsou navařené tři příčky, které krásně vynáší celou ložnou plochu přívěsu. Vesta doplnila spodek přívěsu i touto příjemnou výstuhou, která slouží pro zpevnění podvozku při namontování sklopného heveru. Takže oba ty přívěsy jsou sklopné, jednonápravová verze standardně již z výroby, dvounápravová verze až za použití předního sklopného heveru, který naleznete v příslušenství. Oba přívěsy mají otevírací přední i zadní čelo. A v každém rohu přívěsu najdete na kurtování kotvící oko. Takže přívěs Vesta Wood 23 od firmy Tanatech. Rozměry ložné plochy 233 cm na 131 cm. Jednonápravová i dvounápravová verze. Všechny kompletní informace naleznete na www.tanatech.cz nebo také na www.provleky.cz. Vesta 23 Wood od Tanatechu.